Když začnete účinkovat v reklamě na Airbank, může se stát, že se jednoho dne rozhodnete přestat hrát svou roli. Řeknete, že jste dlouholetý klient Airbank, máte tu banku rád a doporučíte ji ostatním. Stejně jako to teďka dělám já. I to se může stát. Prostě končím. Co se dá dělat? My ale nekončíme, naopak chystáme toho ještě mnohem víc. Přidejte se i vy k více než milionu klientů Airbank a zažijte, jaké to je mít svou banku opravdu rád.